No, probíhají přípravy. Pilatus Potter pana Kracíka. Vrchní mechanik Jiří Řehák. No, takže. Všetky sprostí slova, které řekneš, tak budou na videu. Máme zapalování. Tak a je to tady. No. Na poprvé. Pojíždění na start. A je tady příprava na start. A je tady start. Nezbytná kontrola a Pilatus Potter.